Krásná místa mívají občas děsivou historii. Stejně tak jako Veliký Vitorok, kam jsme se dnes vypravili. Po přespání na mrazivé louce jsme se zabalili a vyrazili vstříc lesním cestám. Teďka frčíme krásnou zacákanou cestou směrem na Velký Vitorok. Máme 12 stupňů, což oproti raním -6 už je krásná pohodička. Sluníčko se jde skrz stromy, co víc si přát, možná nějaký dobrý jídlo. Sakra, louže. Máme klasickou komplikaci, že vlastně tady jako provádí těžba, na to člověk vždycky narazí. Samozřejmě důsledek je toho, že pak silnice vypadá tak, jak vypadá. No a člověk musí počkat, až to naloží. Někdy jsou zaparkovaný tím stylem, že prostě nemůžou uhnout. Takže teď máme nucenou pauzu, protože ten náklad za náma má i přívěs, tak prostě je potřeba uhnout pořádně. Si už to je vidět, i trošku Toyota byla hodně sebevědomě dozadu, tak jsem zvědavý, jak vyjede. A vzadu pěkně zapat až po nápravu a vlastně to bahínko je fakt slizký sajrajtíček. Takže místo pneumatik má takový sliky. A sedí pěkně, poctivě. Tak já jsem posunul auto. Tamhle je vidět, že vlastně jako nejdrsnější džíp naší výpravy trošku bojoval. Takže plán je jednoduchý. Džíp se postaví tak, jak je. A vlastně s Toyotou se za ně chytne navijákem a vlastně se takhle přisune k džípu. Ještě? Dobrý! Čau, ahoj. Po blátivé epizodě už nás čekala jen kamenitá cesta, lemovaná krásnými podzimními barvami. Lesní cesta nás vedla výš a výš, až na hranici lesa. Šplhali jsme se vzhůru k základně. Ano, tady jsme správně. Panorámata přesně pro nás.
Základna je umístěná na hoře Veliký Vitorok ve výšce 1906 metrů nad mořem. Má velmi zajímavou polohu. Je uprostřed neobydlené oblasti, kde nejbližší vesnice je 10 a město 18 km vzdušnou čarou. Je z ní přímá viditelnost na mnoho dalších relejových stanic, jako je například Veliká Klekovača, Vitreník anebo například Vlašič, Opaljeník. Směrem k Vlašiči je postavená velká skloněná panelová plocha na vrcholu. Ostatně pro zajímavost, jak vidíte na záběre, stejná betonová plocha, opět nakloněná směrem na Vlašič, je i na Velké Klekovače. Její účel bohužel neznám. Směr dalších relejových stanic poznáte celkem snadno, podle domečků mířících tím směrem. Nicméně největší kouzlo této základny je její okolí. To je prostě nezaměnitelná krajina. Tady se dá kochat opravdu hodně dlouho. Po krátkém odpočinku jsme sklesali dolů k hlavnímu vchodu do základu. Toto místo byla jediná složitá zatáčka na celé naší cestě. Tady na Velkém Vitorogu, takže je vstup do základny dovnitř. Tak se jdeme teďka podívat. Tak co, jdeme kluci? Nebo jdem? Tak si to užijte. Tak jo, tak dík. Tak vzhůru dovnitř. Ta tloušťka těch dveří je solidní, co? To jsou 40. Tak a tady se všichni rozhodli jít vlevo. Já, protože nemám rád davy turistů, tak jsem šel vpravo. Chodba končila šachtou a zbytek týmu přestal být slyšet. Tak jsem se otočil a šel za nimi. Jenže najednou
Byli slyšet za mnou. Co jdete tudy? Ty lišáci vyšplhali šachtou vzhůru a tou mojí zase dolů. To dělá dlouhý krok, jo? Ty vole, jsi se chytil hovno, no má tu. A to bylo nějakou ptáka nebo něco. Dohledat operační informace k této základně se mi nepodařilo. Účel vzhledem k jejímu umístění na jedné z nejvyšších hor v oblasti se dá odhadnout celkem dobře. Byla to railová a radarová základna Jugoslávské národní armády. Ale další detaily o velikosti posádky, vzniku a dalších věcech nebo nějakých historických podkladech mi nejsou známy. Ty vole. Plně vybavený záchody, pisoáry, sprcha. I schody. Jdeme opatrovejš. Množství místností bylo až překvapivé. Vidět to tu v plné vybavenosti by mohlo být opravdu zajímavé. Co asi mohlo být tady? No jo, těžko říct, viď? Jedna z mála dohledatelných informací je, že základna byla jednou z klíčových míst operace Mistral v září roku 1995, kdy chorvatská armáda spolu s tou bosenskou zde prolomila srbskou obranu. A odsud pak pokračovali na půlsmuk mlýniště, který jsem vám ukazoval v minulém díle. Podzemní část základny je opravdu obrovská, hodně obrovská. No, jestli jsme tam? Tak bych šel tam? V baráku. No, třeba vyjdeme v tom baráku, no. To je postřelená, někteří zůstali takhle. Ale prostě ne. Tady asi... Vole! Tady byly schodiště nebo něco. Jasně. Jdem do baráku. Teda si nebudeš dělat bunkru, kde vole chodí vojáci, no. Legálně terasové schodiště. Řekl baráku? No, proč tam baráku uvězli? No, jasně, že jo. Proto, Petě, oni neřešili stropy, tady nebylo. A jsme venku. Takže když se vlezají do tohohle baráku do sklepa, tak člověk vyjde na druhé straně za horou druhého východu. Nádhera. Víš, jak to tam je celé jak položka. Tam jsou kachličky obuchané a také. No, že bordel. Další poměrně evidentní je to, že zde museli pobývat kanadské jednotky, protože dům je rekonstruován pomocí stavebních prvků dostupných až těsně před rokem 2000, jako jsou třeba sádrokartony, plastové chráničky a podobně. Ostatně v základně jsou různé barevné nátěry, kanadsko-amerického stylu a anglické nápisy. Tady je krásný příklad, nouzové osvětlení. Dle EN čísla se tohle sem muselo dostat až kolem roku 1998. Po projití základny jsme vylezli ven. Si uděláme sice už ne tak elegantní a efektní, ale rychlej oběd z Adventure menu. Budeme sedět, kochat se do krajinou a bude nám dobře. Tak paní kuchařko, co to bude? Takže dnešní nabídka. Zeleninové risotto s bulgurem, kotlíkový guláš a hovězí stroganoff. Výborně, mohu požádat o tofu? Určitě. Předehřátý talíř. Bude lahutka to bude to skvělý, hrozně se těším. To je minutka, takže bohužel za chvíli. Po obědě a odpočinku nás čekalo panoramatické klesání dolů. Naprostá nádhera.
malý kousek lesem a pak zase na planinu. Tak jak už to tak bývá. Kalhoty. Právě jsem vyměnil kalhoty z černých za hnědé. Důležité je, že nepropouštěj. Dovnitř nebo ven? Doufejme, že ani jedním směrem. Ano. Po mém vykoupání jsme zamířili zpět k civilizaci, k městu Glamoč, kde jsme mohli doplnit pohonné hmoty, jídlo, pití a vyrazit vstříc dalšímu poznávání.